Dnes jsme si pro vás připravili skutečně zdravou svačinku, krambl s lesním ovocem a s ovesnou drobénkou. Budeme potřebovat lesní ovoce, jablíčka, cukr a na drobénku ovesné vločky, chia semínka, máslo a skořici. Jablíčka si nakrájeme na malé kostičky, přidáme je k lesnímu ovoci. Osladíme, přidáme trošku skořice. Zamícháme a dáme na plech. Teď si připravíme ovesnou drobenku. Do misky nasypeme ovesné vločky, cukr, přidáme chia semínka, můžeme použít samozřejmě jakákoliv jiná a přidáme máslo. Všechno společně zpracujeme a drobenku navrstvíme na ovoce. Krambl pečeme na 170 stupňů zhruba 20 minut. Vedle si připravíme zakysanou smetanu s tvarohem a s medem a můžeme krambl servírovat. Pokud si chystáme krambl doma pro sebe, můžeme do takovýchto skleněných mističek a dětem do školy do plastového kelímku uzavíratelného. Dětem do školy krabičku uzavřeme víčkem. Krambl máme připravený, jsme nachystaní na případnou nečekanou návštěvu a děti budou určitě ve škole s takovou svačinkou spokojené.